To přeskočí zrovna. Jak skáče jeleň. Jaké pájo. To je paděro, no, krátké. Upravené, no. Ty vole, pozor, kolik bude. Ještě? Ještě. Ty vole. Ty pak. Rýchlo tam ide. To prejdeš. Otlesk. A mladý chlapec tam bol.
Fajha. Viděl jsi to? Mhm, jsem se zlakl normálně. Máš to natočeně? Mám. Koukaj. To ženou by som tam nechcel byť. No tak to určitě. Než toto to je nebezpečné. Lebo keď rýchlejšie môže ho zachytiť. No, jasné. To malo veľké šťastie, že sa neprehodil. Ale ja spravil chybu tu, že je nepridal. Zabrzdil. Aj mal by preskočil, alebo... Nič, zás brzdí. Krásny zjezd. Thank you.
nedá.